Marshmallow. Bydlí v České Lípě, směrem teď Svárov les. Čekám, až bude moci. Až bude moc vidět nějaká vědomoce a můžeme něco udělat. Kačko, co tohle má znamenat? Toto se jmenuje interview Kačka a Domča. Jo. Tady jsou listy. A jeden se pokládá na chybu. To je interview s listama. No čau, co je? Tak jo, já jsem Kačka, ale vedle mě stojí Domča. Je jí 15 let, chodí na atletiku, umí tancovat. To je jako jenom jako. Jenom jako jo. Jsi atletka, uběhla si 50. Čeho? A ty tady Domča jíme a vidíme, až bude mít marshmallow. Natáčíme ji proto, aby s náma mohla celý rok žít. A to je všechno OK. Jsem Kočka a nebojím se použít štít. A jsou tady šišky. Dítě můžou splašit. Je tady vysoká tráva. Takže na to si dávej bacha, nebo ti dám štípnou milenci. Takže co na své? Mám tady známý. Vím, kde bydlí. Takže číslo interview 1. Uděláme to, že Domča si musí vybrat jeden barák a vylízt na něj. Až půjde spát. Protože to interview bude tak dlouhý, že... Že tady můžeme být klidně do desíti, tak super, tak zatím ahoj. Kačka objevila houpačku a běží k ní. Kačko, zapískej. Už jsi líto, nechceš dělat něco víc lidskýho? Takže loučíme se s vámi. Odcházíme a loučíme se. Už je pozdě, takže už musíme jít.